Hezký den, milí diváci. Vítejte v pokračování Vztahy znamení zvěrokruhu, vážně i nevážně. A dnes se budeme zabývat váhami. Ano, ano, je to tak. Sympatické a většinou oblíbené mezi lidmi znamení vah. Až by to podle mého názoru znamení vah, sedmé znamení zvěrokruhu, iniciovalo na západě tu pověru, že číslo sedm je číslo šťastné. Dle mého názoru to souvisí se sedmým znamením zvěrokruhu váhama, protože váhovští lidé jako pod vládou Venušinou to mají v těch vztazích z pravidla, pokud tam není nějaká anomální konstelace, snazší než jiní, protože bývají hezcí, kultivovaní, umí příjemně komunikovat, nejsou konfrontační, umí nalézat kompromisy, čili to je jedno z nejoblíbenějších znamení zvěrokruhu. To je pravda, s tím musím souhlasit. Většinu vah, které znám, tak jsou nesmírně příjemný a jak ty jsi říkal, nekomplikovaný a nekonfrontační. Jsou to sympatiáci, zejména chlapům vahám jsem vždycky záviděl jejich úspěchy u žen, protože oni jsou takový sympatiáci, nejsou to žádní primitivové, kteří vstoupili do prostoru, žena se jim podívá do očí a okamžitě vidí, na co myslí. Ale ti chlapi váhy jsou zpravidla elegantní, příjemně upravení, navonění, depilovaní, samozřejmě mladí a ti bývají opravdu mnohdy takový elegantní metrosexuálové dneska, ti mladí váhovští muži. To je pravda. Já na nich mám ráda takovou lehkost bytí, kterou ze sebe vyzařují. I ženy. Jo, člověk se v jejich blízkosti cítí dobře, na oni umí s člověkem prohodit přátelská slůvka, leč. Tam je právě zakopaný pes, že když člověk se už podá jejich šarmu, oni ho omámí tím, jak na něj obdivně koukají, umí prohodit, pochválí ho. A pak najednou zjistí, že to tež říkají druhému, třetímu, pátému, desátému. Psychologové by řekli, že mají vnitřní psychologický zisk z toho, že umí omámit mnoho těch lidí okolo sebe. A to já jako přímý člověk těžko chápal, ale dnes už poučený to chápu lépe. Ty jsi jednou řekl takovou moudrou větu. Váhám moc nerozumím, protože málo kdy vím, co si opravdu myslí. Jo, je to tak, člověk neví, oni prostě souhlasí s člověkem, který má názor A, když se sejdou s člověkem, který má názor B, no tak s ním souhlasí také, názor C také, anebo nějaké kompromisy hledá mezi tím, když to já jsem radikál. Já mám Merkura ve vodnáři v opozici s Uranem, pro mě ta Okamova břitva buď tak, nebo tak, co nejjednodušší, a za to dám ruku do ohně a ty ostatní mě nezajímají. Prostě jo. Máš svůj názor za všech okolností. Mám svůj názor někdy, který se nelíbí většinové společnosti a zatím si stojím, kdežto ti váhovští jedinci nebývají jako my vodnáři, takový revolucionáři a rebelové. Bývají to příjemní sympatiáci, proto také mezi lidmi se zdůrazněným znamením vah jsou často advokáti, soudci, ale i filmoví herci a herečky. Ano. Spisovatele určitě. Taky, samozřejmě vynikající spisovatel, který mě mnohokrát pobavil, je Francis Scott Fitzgerald, váha za Stenentem blížencích. Sympaťák, inteligentní, jeho knížky se skvěle čtou. Tomu se to teda píše, s takovouhle konstelací, veď? To je jasný, no. Lehkost z toho kouka. Přemýšlím nad známými váhami v politice. Znám jenom Václava Havla a našeho prezidenta. Můj současný soused u hradu Miloš Zeman je váha. To je pravda. To je jasný. A prostě ty váhy jsou zpravidla hledající kompromisy, ale když mají Urana v prvním domě nebo vycházející znamení vodnáře Václav Havel, dej mu Bámu věčnou slávu, měl ascendent ve vodnáři, takže byl pod vládou Urana, proto také byl větším rebelem než průměrné váhy, proto taky skončil ve vězení. No a nakonec to dotáhl na prezidentský post. A Miloš Zeman je taky váha, ale nemá ascendent ve vodnáři, ale má ascendent na konci býka, ale má Urana v prvním domě. Takže to taky svéráz uranský, který není kam vítr tam plášť, jako mnohdy váhovští jedinci bývají. A určitě má pár planet v paně. Taková ta kritičnost tam je. Přesně tak, Miloš Zeman má Merkura v konjunkci s Jupiterem v paně, čili tomu to logicky myslí, to je takový astrologický šachista. Dobře.
Určitě. No. Prosím tě, a jaké jsou teda váhy ve vztazích? No, já samozřejmě jako chlap mám radši váhy ženské, protože ty jsou o level sympatičtější než váhy chlapy. Ti mi připadají takový příliš ulísní, jo, navonění a takový říkající lidem, co chtějí slyšet, mnohdy manipulátoři. Když to ty ženy, ty prostě váhovské přijdou do toho prostoru, usmějí se, zazáří, jsou to takové elegantní dámy, elegantní víly, které vždycky mají pěkně sladěné oblečení, umí se hezky smát, mají to dobře natrénované. Jo, prostě jsou takové příjemné, že muž v jejich blízkosti pohřeje, taková schopná venušinská ženská, umí dodat sebe důvěru, no, má mít muže od 5 do 100 let, jo, když chce. To je jasné. Takže by si nepohrdl mít partnerku váhu? Ne, tak váhy jsou velmi příjemné, ale samozřejmě záleží, protože tam jsou i astrologické faktory, věk. Jo, když by přišel muž, dejme tomu, s nějakou potenciální partnerkou váhou 25 let, by byla ta holka, no, a on by byl třeba citlivý nějaký ráček, který by chtěl rodinu a děti, tak bych mu ji rozmlouval, řekl bych mu, no jako milenka, jako kamarádka vynikající, ale víš, pro rodinu si najdi radši nějakou důstojnou kozorožku nebo štířici, která se chce usadit, a ne tu váhu, která chce poletovat ve společnosti. Tam bude těch mužů okouzlovat víc, než jenom tebe hnízdí vyráčku. A mají taky nějakou takovou náročnou vlastnost, čili něco negativního? No, tak pro mě negativní je to, že člověk, když podlehne jejich kouzlu a té iluzi, že to opravdu jenom s ním myslí vážně, že jenom tímto krásným způsobem se chovají jenom k němu a potom s hrůzou zjistí, že se takhle chovají k více lidem, no tak ten druhý nebožák pak žárlí. Kdyby byla lepším astrologem, tak by pochopil, že to není tím, že by ty váhy z principu byly nějak promiskuitní. A že mají radost toho, že se líbí. Mají radost toho, že si ženy zaflertují, nebo muži se umí elegantním způsobem ovlivnit ženský živel. To neznamená nutně nějakou promiskuitu, ale znamená to určitou radost z toho, že umí okouzlit lidi. Většinu žen vach, co znám, co mám okolo sebe, tak jsou věrný a nejsou ani, ne, tak nějak jako ten fyzický svět pro ně neznamená úplně všechno, ne, tak to spíš není, naopak. To není vášnivé znamení, je to vzdušné, ano. Základní znamení a samozřejmě pokud by ta žena váha měla třeba z Venuši v sousedním štíru, což by mohla mít v konjunkci s Marsem, no tak by tam byly grády pro to, aby byla víc aktivní sexuálně, ale pokud to je nějaký v vozovkách průměr, tak samozřejmě jí nejde v prvé řadě o nějaký sex a spalující vášení. To je vzdušné, důstojné znamení, ano, které touží po životě plné lásky, krásy, harmonie, ano, a pohody, ano, a ne nějaké divočině. Já bych viděla u vás o dvě takové slabosti, které mají, jsem teď v průměru. Jedna je nerozhodnost, a ve vztazích, druhá, že někdy ztrácejí sami sebe, snaží se vyhovět všem, celé rodině, dětem, manželovi nebo partnerovi, a pak ztratí sama sebe a vlastně už přestává vidět, co vlastně chce, co ona potřebuje. Prostě takový jakoby úplný odosobnění. To si řekla moc hezky. Fakt, tak jsem to taky vypozoroval, že oni, aby nikoho neurazili, tak naslibujou toho více, než pak v poklidu jsou schopni další zvládnout. Další věc, ano, jo, že to prostě pak ani nezvládají, co všechno slíbili. Dodržet to, ne ve zlém úmyslu, ale to já jako nekompromisní chlap, který je neochotný, málo kdy někomu něco slíbím, a když to slíbím, tak to je žula a prostě udělám to. No, ale oni naslibují, oni se chtějí zavděčit, naslibují, ano, všechno možné a pak to nezvládnou. A pak mají sami velký stres. No. No a ta nerozhodnost, to je taky zážitek. Měla jsem kamarádku a s ní jít nakupovat, to bylo na hadr na hlavu. No. Opravdu. A ona říká, já potřebuji lvici jako si ty, že většinou si vím rady docela rychle. No. Tak ale s ní, čili ta nerozhodnost u některých vach je teda dost to, na zvážení. To určitě. No tak když je žena elegantní, krásná, nerozhodná, nebo aspoň mírumilovná, sympatická, nerozhodná, to nevadí. Že tam vládne Venuše a váha by měla přijímat impulzy a pak je vyvážit.
Jo, když to měl by k sobě přitáhnout ta váha někoho, kdo ty impulzy umí dávat. Jo. Ano. A znovu opakuji, byť mluvíme o vztazích znamení zvěrokruhu vážně i nevážně, tak tím rozhodně, přátelé, nemyslíme jenom člověka se sluncem v těch znameních, že by musel být takový. Jsou lidé, kteří mají třeba slunce v beranu a vycházející váhy, jo, chovají se jak váhy, jak beran. To je třeba známá herečka Anja Geislerová nebo herci Omar Sharif. Myslím si, že i pan Bartoška je takový elegantní typ berana s vycházejícíma váhama, úhledný. Nebo známý herec Leonardo DiCaprio, to je štír s ascendentem ve váhách, stejně jako Alain Delon. Jo? To jsou lamači ženských srdcí. To rozhodně. Jsou elegantní jako váhy, člověk se na ně podívá, vidí ten ascendent, já nic, usměvavý, hezcí. Ale v zlomku sekundy se přemění na toho zabijáka štíra, který vrazí člověku nůž do srdce, no už nikdy nic, odchod. No. To je klamání tělem. Je. Když naštěstí mě už jako zkušeného astrologa to tak neoklame, ale ty mladé jedince, ty to oklame. Já bych doporučil zejména mladým lidem, aby, kdyby tu byl nějaký rozumný ministr školství, aby se astrologie už učila jako nepovinný předmět třeba v středních školách, protože tam je hodně nešťastných hlásek, kdy ti mladí se zamilují a právě často do těch váh, nebo váh kombinovaných se štírem, jo, a potom je drtí a žárlí na ně a podobně. Takže aby se už to přiučili, aby se vyvarovali chybných kroků. To rozhodně. Přemýšlím nad tím, znám váhy, které mají vedle sebe protějšek, ať je to beran nebo lev, tak s těma lvima docela vycházejí dobře, ale s těma beranama mám takové zkušenosti, že velmi strádají v tom vztahu, protože ano. To jejich sobectví oni nedokážou zpracovat, nedokážou beran, s tím vyrovnat. To říkáš moudře. Beran, zejména když jsou mladí, příklad je 25-letá váha, 30-letý beran, no tak jasné, že to jiskří, že ta váha dokáže toho berana umámit, jenomže když ten beran, budíš to chlap a ta váha žena, je jednoduchý a nerozumí prostě, kdo je žena a co chce, a že nemůže věčně jeden ústupovat a druhý si dělat, co chce, no tak to je pak pro tu váhu očistec. To je jasné, teda, no. Neustále se podřizovat, jo. Vlastně. Ale když ten beran už je zmoudřelý a důstojný, a to pak ty ženy váhy umí mistrovsky, řeknou, víš, milý berané, nebo jiný ptáku, ohníváku, já tě mám moc ráda, víš, ale ty si na mě přijdeš takový her ohnivý, já bych si zašla ráda někdy do divadla, na koncert, do nějaké galerie, no ty chceš jenom sport a nějaký sex, nezlob se, to pro mě není, tady za rohem je Franta, ten by mě vzal na koncerty, já si půjdu za ním. A v tu chvíli takhle to ty váhovské elegantní ženy dělají, že vybudí žárlivost u těch svých ohnivých parťáků. A ti si pak, když jsou inteligentní, zamyslí na tu variantu, že ji vedle sebe mít nebudou. A najednou zjistí, že ten život bez ní bude šedivý, chudý. Že ta krása, elegance i v tom prostoru, že váhy, když už někým žijí, tak ten prostor dokáží zkrášlit. Jsou to estétky. No, takže když si ten pták ohnivák promyslí, a není to úplný hlupák, že mu ta váha odejde z toho života, že tam zůstane koukat, sice bude mít víc svobody, ale ta vzdušnost, elegance a krása mu bude chybět. No. A hlavně tady, když je tady někdo, kdo se neustále podřizuje a vyhovuje mu, že ve všem. To je samozřejmě nerovnovážné. Já vždycky říkám svým klientům, když jim rozebírám partnerské horoskopy, madam nebo pane, víte, 90% sporů mezi mužem a ženou vzniká tím, že jeden řekne druhému, miláčku, udělejme to tak, jak říkám já, jo, tak je to nejlepší. Já jsem se radila s kamarádkama, tak je to nejlepší. On řekne, kde pak? Mi Franta říkal, že je to lepší udělat tak a tak a vygooglil jsem si to, je to lepší tak. A teď, když nejsou schopni se dohodnout, tak se rvou a dohadují, až ten jeden druhého přetlačí nebo nepřetlačí a jsou naštvaní. Jo? Takže já jim říkám většinou, že ten svět, kterým jsme obklopeni,
je plný relativních pravd a polopravd. Tu nemá smysl se vášnivě o ničem dohadovat a rvát. Smysl má říct si, dobrá parťáku, moudřejší ustoupí, já ti pro tentokrát neustoupím, ale příští víkend pojedeme jinam. Jo, příklad, Váha chce jít na koncert, sporták Beran na fotbal. No, tak mu řekne ta Váha, dobrá, já s tebou půjdu teď o víkendu na Spartu, ale příští víkend půjdeš se mnou na koncert České filharmonie. Jemu se protáhne obličej. Prostě, ale... A jí určitě taky nejde sedět v kotli, jde no, to všechno řve, no, no, takový zvířecí. No. No, takže nějaký, já jsem to vyhnal do extrému, ale prostě najdou kompromis. On samozřejmě může říct si, nemusíš se mnou chodit na Spartu, jdi si s kamarádkama na koncert, jo, a večer se sejdem, jo, nebo něco takového. Čili na závěr, Ríšo, prosím tě, jakýho parťáka by si doporučil Váze? Váhám bych doporučil, když jsou mladé, jo, a chtějí se pobavit, tak nejlepší jsou vzdušní a ohniví chlapy. Nuda určitě nebude s vodnářem, protože vodnář dokáže tu Váhu inspirovat, aby nedělala pořád věci konvenčně, tak aby někoho neuráželi, tak ten vydařený vodnář ji inspiruje, ocení její eleganci a Váha ovlivní vodnáře, aby spíš preferoval evoluci, ne tu revoluci. No a vodnář tu Váhu, aby nebyla tak konvenční a občas i improvizovala. Čili to je dobrá varianta, nebo pokud chtějí pařit, bavit se, chodit do společnosti, tak s nějakým ryzím blížencem by to také nebylo špatné. Rozhodně ta vazba. A pokud chce nějakého vášnivého milence, s kterým to bude jiskřit a bude to mít grády, tak pak samozřejmě Beran, Střelec, Lev, to jsou typické, ať už sluncem nebo ascendentem, nebo aspoň chlap, který má třeba z Marse vycházejícího nebo kulminujícího, ten získá ten beraní martický nádech taky. Jo. Ale samozřejmě, pokud už ta Váha se chce usazovat, příklad už prošvihla takové ty holuby na střeše, její okolo 40 a chce rodinu a děti, no tak pak bude zneklidňovat a vzrušovat kvadrátní znamení, to je rak a kozoroh. Jo, čili rak, když ještě by byl čirou náhodou volný a nezadaný, tak ten by tu Váhu určitě ocenil eleganci a ona by ocenila tu radší tendenci šetřit, mít rodinu, vytvořit příjemné klima pro rodinu. A nebo důstojný kozoroh, který umí makat, udržovat řád, který vezme pevně do rukou a trochu ji vtiskne nějaký řád. Mm-hmm. Já myslím, že i s bíkem by se jí líbilo. Určitě, to jsi řekla dobře, protože to jsou znamení obě dvě ovládaná Venuší, takže ten vydařený bík, ten je klidný, důstojný, jo, ten je samozřejmě šetrnější než ta Váha, většinou myslí víc na zadní kolečka, ale ocenil by určitou eleganci. Oba dva muž bík, třeba i žena bíčice, jsou pěkně zpravidla rostlí, upravení, stejně tak jako váhovští jedinci. To ti by měli krásný domov. Určitě. No. A dobře, že někdo ohlídá ty finance, protože jak já dobře znám Váhy, tak oni ty finance moc neudrží. Je to tak. Jsou to slečny Roztočilové nebo paní Roztočilové a potřebují pana Šetrného, ano, který by je trochu umravnil. To je jasný. S nima každopádně dobře. To je jasný. A opravdu, když bych ještě chtěl zmínit závěrem pár nějakých elegantních Vah v ženském těle, je to třeba známá představitelka, s tím se dneska celé generace stotožňují, s tou princeznou Sisi, jo, kterou sehrála Romy Schneiderová, jo, Váha velmi příjemná, kultivovaná. Jo, pak je to Catherine Zeta-Jonesová, ta se mi vždycky líbila, ta Váha s ascendentem ve Střelci. Kuriózní svazek, dvě Váhy na jednou, Michael Douglas, Váha s ascendentem ve Štíru, a ta Catherine, krásná, elegantní dáma, Váha s ascendentem ve Střelci, čili dvě Váhy pohromadě. Hezký pár. I když samozřejmě ona je, myslím, o čtvrtstoletí mladší než on. Ale prostě tak to jsou takový, u nás je to Veronika Žilková, příjemná, hezká ženská, taková mnohovrstevná ta
které umí sehrát mnoho vrstev. A takový vzor všech těch venušínských a romantických hlásek v novodobých je film Titanic, který sehrál Štír s ascendentem ve váhách, to je Leonardo DiCaprio, a Kate Winsletová je dokonce váha s ascendentem ve váhách. To je super váha. Jo, čili to jsou takový dva venušínští jedinci. Samozřejmě u toho chlapa se očekává, že dokáže být i tvrdší a porvat se. Čili pro toho romantického hrdinu, ještě mladého, ten Leonardo DiCaprio byl ideální. To byla dobrá volba. Proto taky ten film opravdu se pravděpodobně zapíše do dějin, bude hodně sledovaný a hodně vydělávající svým tvůrcům věky věku. To určitě. No a nesmíme zapomenout na našeho milovaného Vladimíra Menšíka. Jo, Vláďa Menšík, ten mě taky mnohokrát pobavil. Velmi příjemný chlapík. No a určitě nekonfliktní. Určitě. Hvězda, mý chlapecký let, Brigitte Bardot, váha, zastanou ten ve Střelci. Nejdřív mávala chlapy a pak poznala, že jsou zvířata lepší než muži, když má Stenem ve Střelci. Takže chrání teď ne chlapy, ale zvířata před těmi agresivními chlapy. No a opravdu pak jsou kuriózní váhy ženské, ty mě opravdu nepřestávají překvapovat. Nejlepší tenistky planety, snad všech dob jsou váhy, Martina Navrátilová. Teď Serena Williamsová, to je váha za ascendentem bejků, to by člověk neřekl, když ji vidí, jak buší do těch míčů. To jsou překvapivé takové mužatky, nebo Jana Novotná taky byla váha, Martina Hingisová je váha, jo, čili ty váhy, když mají, nebo Simona Halepová, taky poslední jednička, když ta váha má ascendent ve štíru, tak dokáže štírovský být vytrvalá, váhovský má cit pro tu hru a předvídavost a je těžko k poražení. Zajímavé. Lišo, moc ti děkuji. Děkuji za pozvání. A přejeme všem váhách, ať jsou šťastné. A ať žijou taky sami sebe. Ať nezapomínají na sebe. A těším se na příště. Ano, příště se podíváme na zoubek těm tajuplným a nevyspytatelným štírům. Díky za pozvání, Alžběto. A přeji vám, milí posluchači, milí diváci, ať vám všem na cestu životem svítí šťastné hvězdy.